Co se týká arén, tak nám tady zbývá už jenom bronzová aréna, takže se na ní za chvíli vrhnem. A nejdřív si tady zatočím s oráklem. Třeba vydá nějaký tajemství. Dneska točí nějak dlouho. Shockwave. 240 elektrum, no, konečně se pochlapil. Tak, kartička, arena, bronzová. Ty vyhraju 12 korun, to budu bohatej. Tak, no a zase černoch. Hned na úvod. Je to sice nejlehčí aréna, ale má tady 1, 2, 3, 4, 5 koleček, takže pětkrát musím vyhrát za sebou. A zase úplně tak jednoduchý to není právě, protože vyhraju třeba 3x, 4x a pak je konec a musím to celý zopakovat. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Tak do začátku dvě many. Uvidíme, co on převede. No jenže černoch ten není moc zrovna originální. No. Zkouší na mě tyhle ty zbraně 6 damage. Já nemůžu nic dělat. Ale mám dobrou příšerku, kterou stejně asi moc nevyužiju. Protože může rozdávat nesmrtelnost. Respektive oni mě nemůžou cílit, ale mohl bych jí dát rovnou sám sobě, aby mě ji nezabil. Aby mě ji mohl vysát třeba. A tím se zase okradu o dvě many, mám jenom 3, no, ale tak jo, asi to dám. Přece jenom je to jediný útok, co do něj teď dávám teď zatím, ze začátku. A jak už vidím, tak je to zase jeho taktika s tím vyžíráním man. A ještě mu asi ukradnu teďka tu zbraň, co se mi nelíbí. Tak. A on si to ukrad zpátky, no to se mi taky nelíbí. No. Tak já nemůžu nic dělat. Tady ty horší balíky v té bronzové aréně budou mít asi i horší taktiku. Vyložím si lízání karet a vyložím si kopírák. Myslím, že se nemusím bát žádného velkého útoku, snad. Ježišmarja. No, tak to se teda bojím teď. Už se nebojím. Přišlo mi otáčení útoku, takže otočíme a bude mě to hezky healovat. A pak si líznu další kartu, má jenom 22 karet a 46, takže můžu vesele lízat. Potom takhle zakouzlím na něj, aby ho nemohl cílit, aby ho nemohl zabít, otočit mu útok, což stejně nemůže, protože nemá růžový many. Ten už mě bude healit až do konce, takže tím jsem si zařídil takovou nesmrtelnost menší. A mluvil jsem o taktice, že tyhle horší balíky asi nebudou mít takový taktiky jako ty pokročilejší. Aha. Ale zdá se, že to asi tak moc neplatí. Já jsem si myslel, že on bude hrát jenom na vyžírání man těmhle příšerama. A on do toho teda kromě téhle zbraně zapojuje i draky. To se mi nelíbí, teď mi vynuloval tady ten jíl. No. Jdeme dál, musím šetřit many na štít, protože vyloží ještě jednoho draka a už to bude kritický. Stříleníčko. To si dáme, teď už kopírovat můžu. Vysávání. Mám 4 černý many, to si moc nezasaju. Mám tak aspoň za 2. Jo. A kopírák nebudu vykládat další, radši budu šetřit na štít. No jo, jo, jo. Já věděl, že mám šetřit. Takže teď zastřelím tohohle. A tyhle se vyrušej, takže mě dá za 6. Já si ten štít stejně dám. Protože už to je zlý. Náhodou vyloží ještě jedno draka, co pak? No.
Bronzová aréna, jsem na pokraji smrti hned v prvním kole. Čekat, mám mi ukrat lízání karet? Jsem ani nevšim. No nic, no, já mám tamhle heal doplná, ale to si ještě schovávám. No aspoň je tady dobrý, že on mi to sice ukradne, ale nemůže to použít. To je jediná výhoda. Tak teď si můžu líznout jeho kartu Černá mana. Můžu střelit. Tak si střelím samozřejmě do draka. A tohle si nevyložím, do maxima se nehýlnu. Se stejně nemám jak dohýlovat úplně do maxima, abych měl jenom... Tady je to vlastně jedno, tady se stejně vyhrává tak málo elektrum na konci, že vůbec nemá smysl končit hru s maximálním HPčkem, abych měl dvojnásobný bonus, takže to je úplně jedno. Tak, co má on? Vysaváč. Vysaju třeba jeho. No to jsem neměl dělat přesně, měl jsem vysát tady jeho životnost a tady ho zastřelit. No a tak, to je jedno. Už to vypadá dobře, takže se jílnu do maxima. No zase všechno úplně v obráceně jsem udělal. Měl jsem vysát jeho, ne, měl jsem si takhle doplnit, pak jsem ho měl vysát, tím bych si doplnil na stovku. A pak jsem měl zastřelit toho draka. No to je jedno, stejně vyhraju, už to vypadá dobře, dám si štít. I když jsem říkal, že nemá smysl hrát na 100 HP, nebo na full HP, tak se o to můžu pokusit, ale on mi to stejně zmaří. Jak tak na to koukám. Tak co má? Zase tady tu blbost. Jdem dál. Teď už asi nic nevytáhne. Teď už záleze do hrobu rovnou. Tak, ještě mu to takhle zničím. A dráčka má, no, tak teď by to bylo jistý, ještě teď to si takhle povyházím, nějaký healy, 184 HP, abych mohl machrovat. A ještě mu jednoho zastřelím. Tak. A ještě si tady na to použiju nesmrtelnost. A je to. No, ale nebylo to úplně tak jasný, asi tak do poloviny. No, takže první zatočení nic. Druhý prachy, už mám celých 21 korun a kartu, hele, kradení. No tak aspoň co. Po třetí, zase prachy a zase kartu. Dvě karty, tak to je dobrý.